nejvíc mě bavilo, když jsme to podpalovali a zkoušeli jsme vlastně tu podložku zničit, jako jo. A sami vidíte, že prostě nic, jako jo. No, jako můžeme to hodit do ohně a uvidíme, co to udělá, ale pro běžného kadeřníka a pro i ostatní kadeřníci, kteří třeba i jezdí česat svatby a takovéhle věci, tak ta podložka opravdu vydrží všechno, co ten kadeřník na to položí. Když jsme vykopli obchod, ozval se mě Boris, kadeřník ze Slovenska. Ten vlastně mě přivedl na tuhle inspiraci, sám vlastně jako chtěl vlastně do toho proherbeku mohl odložit kulmu nebo nějaký horký nástroj a to doteď nebylo možné. A my jsme testovali právě to, aby ta podložka vydržela víc. My potřebujeme, aby vydržela víc. A já bych měl jistotu, že i když tu kulmu tam odložím a budu si potřebovat pohrát třeba s těma vlasama, abych je dobře sepnul a tohleto, ale vím, že ještě třeba budu potřebovat na nějaké dokulmování, tak já ji tam třeba odložím a budu tam mít odloženou klidně třeba 5 nebo i 10 minut. A v tu chvíli vlastně na té podložce stoupá ta teplota. A já jsem potřeboval vyřešit i to, aby vlastně ta teplota neprošla skrz tu podložku. Takže jsme dovnitř vložili ještě izolaci, která vlastně bude oddělovat to teplo, co bude na povrchu té podložky a co bude ve spod. A tím uchráním i předměty, které jsou pod podložkou. Tak jsme pořídili takový malý plamenomet a zkoušeli jsme, jestli to vydrží prostě co nejvíc horka. Jako. Takže jsme jaksi tady zrovna je ožehlá plamenem několikrát, protože jsme to natáčeli z různých úhlů, takže ten plamen na to šel prostě i několik desítek vteřin a vlastně je to pořád krásně čistý a vlastně bez žádného opalu. I vlastně ty spoje jsou pevný a nic se nerozpadlo. Vlastně hotpad je vytvořen z látky Kronos, což je vlastně látka, která je určená pro kováře a svářeče, aby je vlastně chránila před tím horkem, která vydrží až 600 stupňů, takže se nemusíte bát, že vlastně si ji zničíte anebo zničíte ty předměty, které máte pod tou podložkou. Spoj jsme vyřešili, že jsme ho vlastně skovali dovnitř, takže není vidět. Jo? Takže vlastně i když se odloží, tak není jak se dostat na tu níť tím horkem. Vozejčky, které jsou dělané pro kadeřníky, většinou bývají povrch plastový, takže vlastně jakmile položíte kulmu, hnedka se vám začne tavit vozejček, to nechcete. No právě třeba kováři nebo svářeči, ty se dostávají mnohem na víc stupňů, takže vlastně my jsme potřebovali to taky trošku nadimenzovat, aby jsme měli jistotu, že opravdu ty naše nástroje, které jsou drahý, tak aby se mi ušetřil nějakého poškození. Protože ty jsou uložení vlastně v proherbeku a na něj se dá rozložit vlastně tato podložka. Klidně, když jezdí třeba na svatby, tak vlastně můžou položit i třeba na dřevěný stoleček a na cokoliv vlastně se nic nestane. Ta podložka je tvarovaná tak, aby vlastně byla speciálně pro herbek, kde má svůj kapsu, ale zároveň má rozměry tak, aby vlastně přikryla všechny listy a kapitoly pro herbeku. Samotní ty kadeřníci vlastně pomáhají vytvářet ten proherbek, ty doplňky, i tu inspiraci, protože sám toho za stolik nevymyslím, ale tím, když mi pomůžou, tak toho vymyslíme společně mnohem víc. Mám právě z toho velkou radost a nejvíc mám radost z toho, že to vlastně můžu takhle sdělit a i to, co vlastně vám říkám tady, tak je pravda. Nerad lžu a říkám, že jsme ji podpálili a že nám schořela a teďka tady mám nový kousek, ale je to přímo ten testovací kousek, který jsme testovali, protože já ho používám i nadále v práci.